Určení tohohle nože je daný už v názvu, mě to teda nedocvaklo, musel jsem si přečíst popis u topsu. Ten už je určený pro hasičský parašutisty, který skáčou do terénu někde v okolí požáru a dělají úpravy tak, aby se ten požár dál nešířil. To jsem o tom viděl dokument. Je tam jakási iluze romantiky, ale jinak je to dřina a tam vysoká úmrtnost a hodně zranění mezi těmahle chlapama, protože to jsou chlapy, pořádný chlapy. Zajímavý ostrý clip point a plně nejzajímavější na něm je to žebro. To jsem snad v tomhletom podání nikde ještě neviděl, že by byl šablový výbrus a na druhou stranu v podstatě je to samý. Akorát, že to není zakončený ostřím. Vyleštěná ploška. Dokonce je zmínka o batoningu, takže možná to bude úderová plocha pro batoning. Má to těmhletěm osamoceným hasičům pomáhat zvládat jejich práci. Kliksový pouzdro s otočným klipsem. Poprvé, co vidím gumičku, takhle přišel zajištěný, takže pro někoho, kdo skáče padákem do lesa, to dodatečné zajištění vůbec není od věci a takhle jednoduché. Jednoduše geniální.